Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího dílu z Five Nights at Freddy's 2 v Minecraftu. Jak jste mohli vidět, tak minule po mně šli toy animatronici, dneska už to bude trošku horší. Může na mě jít Balloon Boy, Foxy, nevím teďka přesně jestli Old, ale to ještě asi ne, Mango a všichni toy, takže dohromady 6 na mě jich může jít, no tak to je úplně váj prostě tohleto. To je úplně váj, podle mě to dneska nemusím dát. Protože jako, nevím no, můžu umřít hodně brzo a to bych fakt jakože nechtěl. Tady music boxík. Ani nevím, proč to dělám, prostě, aby papet, ne, nepřišel, ne, papet. Proč tam blbě došáhnout, jo? Počkat. Jo. To je blbej pocit, když to na mě takhle čumí. To je kdo? Ne, to je Foxy, ne? Já nevím, já ho nevidím, tyjo. Jak je tam ta tma? To je podle mě Foxy. Ukáž. Jo, to je Foxy, myslím. Ježiši, to je Foxy. Ne, tam je Foxy, pomoc! Ježiši. Ahoj. Co bys si chtěl? Foxíku. Ahoj. Co pak? On normálně odešel. Wow. Tak se na něho i v Minecraftu funguje blikání, tyjo. Radši jsem stoupil, aby jsem vždycky na něho došel. Ne, on jsem se běhal. Neběhej sem, Foxy. Já blikám, chápeš to? Já blikám. Blikám. Bliky. Já tam furt vidím jeho nick. Zmizni. Hele? Já jsem zrovna řekl zmizni, on fakt zmizel to. To je super, no. Ale jakože teďka po mně šel hnedka od začátku, jako to se mi malinko nelíbí. Malinko dost se mi to nelíbí. A proto doufám, že tady zase nikdo po mně nepůjde. Tak brzo jako Foxík. Tak. Víte co, já se otočím a nebudu se na to místo koukat. Snad tam nikdo potom nebude. Dobrý, furt tam nikdo není. Schválně, jestli se teďka otočím, jestli tam někdo bude. Schválně. Nikdo. To je jedno. Ale... Počkat. Tady nikdo není. Hlavně, že nikdo není tady. Počkat. Na chodbě taky. Nikdo. Omlouvám se, teďka tady jede silnička. Se omlouvám, že to možná slyšíte. Tamhle už někdo je. Že to nelíbí, tam někdo zase je. Ach jo, tyjo. Mně se to nelíbí. Teda tam ne... Co jsem to zničil? Ježiš, já jsem zrovna nedával pozor, já jsem se nekoukal, co jsem to zničil. Co jsem to zničil? Já teďka fakt nevím. To je jedno. Tlačítko, ne? Ne. Tlačítko. To je jedno. Prostě jsem něco zničil, ani teďka nevím vlastně co. Ale to vůbec nevadí. Já se budu prostě koukat rovně a svítit. Proč mi nejde svítit? Já tam asi nedošel, co? Už tam došel, a prostě furt budu svítit, dokud prostě se něco nestane. Hej! Nic se nestane, nikdy v životě. Já to vím. Se nic nestane. Tak prosím nechte. Bum. Nic. Bum. Nic. Bum. Nic. To je trapný, tyjo. Já chci, aby po mně někdo šel. Prosím, šel. Prosím. Chci, aby po mně někdo šel. A tady mám světlo. Mám tu světýlko, konečně.
A tam je jakože Nick. No. Tam je jakože Nick, mně se to jako trochu nelíbí, ne? Mně se to jakože trochu nelíbí, že tam byl Nick. Já se bojím. Ne. On tam je ten Nick furt. Ježiši, tak schválně kdo to teďka bude, no. Schválně kdo to... Ty vado, to je nějak blízko, ne? To je Foxy, ne? Nebo něco... Ne, to je Puppet? Ne. Jo. Tak vypadá to, že Mango už jde? Od druhé noci, tyjo. Mango, ne. Nech mě bejt, Mango. To a zatím se mi tady ta hra líbí, tyjo. FNAFko v Minecraftu, to je úplně super. Doufám, že mě nezabije. Já si ji chci totiž prohlídnout, no to vypadá úplně hustě, jak tam nemá ty... O, jak to je takovýhle prázdný, ne? Jak to nemá ten endoskop. Fuj. Tak to je hustý. OMG, to je tak epický. Tyjo, ale dobrý skin to je. Od Mango. Tam dali dobrý, tyjo. Dobrý tam dali. Ne. Ono se to otočilo. Hej, ono to na mě normálně čumí tou druhou stranou. Počká, tak co je to, čím vidí? To je tady ta strana, nebo tam ta druhá? Ježi. Počkej, ale... Haló. Nech mě. Já ti nic nechci udělat, ne. Já ti nic nechci udělat. Ne. Já jsem se přišel jenom sem schovat. Pokud mi to dovolíš, tak... Já tam furt nejdu. Já vím, že tam je. Ale já tuším, že mě můžou zabít, ne? No, můžou mě zabít nějak, ne? Jakým způsobem. Ale tamhle je Nick. Jdeme se tam podívat? Ježiši, jdeme se tam podívat. Ach jo. Yeah. Je tam Mango. Furt je tam Mango. To je sice super, že je tam Mango, že já ji tam nechci, že jo? Já ji tam, že jo, ale nechci. Víte co? Nebudu se hýbat. Schválně někdo teďka přijde. Nebudu se vůbec koukat do ventiláček. Schválně, jestli někdo přijde ventiláčkou. To by mě docela zajímalo, jestli někdo přijde, no. Zkusím chvíli se nekoukat. Zkusím se chvilinku nekoukat. Doufám, že... Říkala jsem nekoukat. Dobrý, doufám, že to bude ale všechno v pohodě. Protože nechci, aby mě někdo tady zabil. Já se úplně chci hejbat, ale říkala jsem si, že nebudu, že jo. To bude všechno úplně tak v pohodě. Já to vím. Bude to všechno úplně v pohodě. Ne, já se prostě budu koukat, já se prostě chci podívat, že jo. Prostě chci koukat, co tady děje, že jo. Chci se tady koukat. Music box. Tuturu. Jo. Ale to je zase Mango, ne? To je zase ta Mango. Ne, ale ono to sem jde. Ono to sem normálně jde. Ne, to je zase tady. To je tohleto, to je ta čika, toj. Ježiši. Co tady dělá? Já se nebudu hýbat. Ne, nech mě. Hej, jako na čumí, ne? On to čumí. To je hodně blbý pocit, ale ne. To je hodně blbý pocit. Když vím, že tam někdo je. Furt tam stojí. Jak čumí, ne? Ona čuměla na ten music box, jo. No tak. Už jenom takových 10 sekund a vyhraju tuhletu druhou noc. Ježiš. Ona tam furt je. A jde vidět jiný. Bye. Nechoď po mně, nechoď.
Hej, jako ona ale neumí skoro běhat, ona vždycky poběhne a potom se zastaví, ne? Protože, že jo, ty animatronici, oni se neumí takhle plynule hýbat. Kráso. Ty kráso. 10 minut! Jo! Tak jo, vyhrál jsem, super. OK, vyhrál jsem. Tak. Vyhrál jsem. Tak. Teď tě můžu zabít akorát tak možná. Takže jestli se vám video líbilo, dejte like. A ahoj!